Čau, jmenuji se Luboš a dělám lezení. Lezu už asi 10 roků. Momentálně pracuji jako instruktor, stavěčice, barman v lezeckém centru Vertikon ve Zlíně, třetí největší stěna v republice. A lezení mě baví, protože je to absolutní relax, úplně únik od reality. Prostě člověk se vybije fyzicky, psychicky, nemusí na nic myslet.